Takže na lidi, já jsem Matthew a vítám vás u mojeho prvního videa z hry Metin 2 Aurelia Classic a já jsem se rozhodl točit tenhle Metin, protože mi přijde, že se už hodně rozrůstá a podle mě to bude hodně dobrý Metin, takže já se tady přihlásím. No, jsem chtěl. Enter. Ano. Ano, dobrý. Asi nějaký bug, nebo luck, nebo co se to stalo? Man. OK. Tak to asi nebyl můj problém, to byl asi problém serveru. Takže to je jedno, to se omlouvám. Tak, jdeme na modrou říši a co budeme? Co my budeme? Var nebo Sura? Já si tady ještě slumím zvuky, protože mi to celkem řve. Takže si to tady slumím. Tak, dobrý. A co my půjdeme? Var nebo Sura? Tím přemýšlím celkem hodně, ale asi půjdu Variora. Asi půjdu toho Vara. A dáme si jméno Matthew. Pojď. Nice, dobrý. Tak, super. Máme založenou postavu a jdeme asi hnedka hrát. Počkáme, než se nám teda nášte svět. Šel jsem na modrou říši, sice je tu obchodní země, to souhlasím, ale šel jsem na modrou říši z důvodu, že už ji prostě znám a na modrou říši chodím pořád a znám ty všechny věci, jak jsou. Jasně, to je ta obchodní země. Event měsíční pokladnice. Lze všechno se od tvé postavy. OK. Tohle učeníka. Tohle je úplně first feeling, já jsem tohle vůbec ještě nehrál. Ano, máme tu věci plus 6, OK. Máme tu nějaké pláště, ještě tohle tu máme. A tohle k čemu? Dneska plus 40 obrany. OK, tady budou asi shopy. Ano. Teďka tu nebude moc lidí, už je přece 3 hodiny ráno, tak teda 3 hodiny ráno. 23:00. Už říkám 3 hodiny ráno. Tak jsme asi v nějaké té obchodní zemi, jak to tak vypadá. Asi jo, OK. Jsme tady. Já si samozřejmě vypnu jméno obchodu. A protože to se mi nelíbí. Nějaký kámen vyhýbání, OK. My bychom už mohli jít. Nebo se tady ještě podíváme, no, jak se tam stejně to nějak nebaguje. Se to dám ukázat. Tohle vedle sebe, to je super. Tady máme co? Plus 0, všechno super. Plus 0, všechno super. Nedá se tady sehnat ten. Nedá se hnedka sehnat FMS, což je paráda. Tady bude nějaký ten. Kolik stojí takové urnění? Asi 250 mega. Paráda. FMS milion, OK. Miliony se nám budou hodit, takže potom asi budeme někde dropovat. Tak já bych se chtěl už vrhnout na to, aby jsme mohli jít expit. Takže kam mám jít, mi řekněte. Tu za tím typem. Páme se tam. Jegal Tunseong. Tunseok. OK. Tak tam půjdu. Tady je nějaký Kencer. Do města. Tady. Super. Jdeme teda do prvního města. Ano. Jo, dobrý. Tak, pojď. Tak. Jsme tu. What? Nice. To je dobrý. To je dobrý. No, tady máme počítadlo, ano. Luck, sorry. Počítadlo bonusů, super. Tady máme těch 40 obrany, co nám taky bude hodit. A žádný úkol nemáme asi. Nemáme, OK. Event, super. Máme věci plus 6, můžeme jít trošku dál.
Takže lidi, já jsem tady. Ano, našli jsme 2 metiny bitvy. Já jsem to dal do timelapsu, protože to byla celkem dlouhá cesta. A to nikoho nebaví ty cesty, podle mě. Tak, dáme si autoatak. Ano. A naženeme si to teda kolem sebe. A tady asi budeme expit, uděláme dneska z toho hodně, jak tak vidím. Takže budeme to vůbec potřebovat. Aha, to si zavoláme stejně, protože to se stejně odečítá i tak. Tak, všechno se dáme do síly, protože jsme warrior a budeme asi aura, takže prostě síla forever. Tak, budeme chvíli ničit, budeme čekat, než nám z toho něco bude padat. A měsíčky teda už nepadají, padají každý den do 10. Mají i 105 se tady ptají, do kolika ti padají ty měsíčka, já už to vím, jsem dal 4. No, kolik jsem dal? 6, ano, jsem dal 6. No, jsme teda se trošku nahnali. Tady je za otázku. Utáhnu medicínu čepel, M10 a brnko M1 surava perč prusrat. OK, no stres. Dáme si něco do toho, do výdrže, neboli do hápek. Tak, asi ten metin necháme tak, protože ten metin, nebo ne, až to zabijem. Půjdeme tam se nám to bude expit lépe. Tam nenažene. Tak nahnal. OK. Tak ještě bude chvíli u toho metinu. Kameny plus 5, oh damn. Jsme se něco zjistili. Šupko plus 9. Takové pěkné, no. Jaké tam byly bonusy? Hápka, rychlost kouzla, absorbační hodnota 5%. A ty. A obou ruče 10%. Tak je z nějaké FMS-ko. To já si to právě to samé, bych tak typoval. Kolik tam toho už je. Tak tohle zabiju jsem teďka nahnal a půjdu tam, protože tam mi to vyjde lépe. Tak pojď, zabiju to. A jdu tam. Tak, super. Doufám, že to dáme. Máme máme celkem hodně té obrany. Jsme to dát mohli. A útok dáváme tak nějaký a hápka nám to skoro ani neubírá. Takže úplně super. Tak, to je dobrý, to nám nějak vyjde. Tak, jsme level 10, paráda. Tak, tady jdem ty bílé tygry, ty nám asi dají dost procent, 27 máme procent. Já to budu nahájet, protože to dobře respawnuje. Tak, paráda. Asi budeme ze začátku jenom expit, protože to se nám vyplatí asi nejvíc, to na expit na ten větší level. Samozřejmě nic jiného tu udělat nemůžeme, jenom se zajdeme pro kouzla, prostě expit. Tak. Musíme se portnout. Jo, to funguje. Tak to je dobré. Tak to je dobré, to mě teda překvapilo, že to funguje. Tak, jsme tady. Ano, spawn je tady, to je taky good. Jsme byli 11, paráda, půjdeme si pro skilly. Tak. Ano. Hop. 20 zb. OK. Rekt. Zahájit výcvik. Tak máme tady 20 zb. OK, tak to beru. To beru, dobře. Dobře, čílec. Tak, žádné úkoly tu nemáme, tohle půjdu asi hnedka do té bakry. Teleportovat bakra. Tak to je super, že si takhle můžeme prostě jenom to, prostě klik, čest. To je fajn, to se mi líbí. Budeme asi
zkusíme už tam jít? Asi jo. Jdeme si. No. Asi tak a přemýšlím. Jo, ne. Já myslím, že takhle to nám bude stačit. Určitě. Tak já tam teďka jenom dojdu. Tak, takže jsem tady. Dáme z toho Fenixe, dáme si auru, zkusíme to ži. My za zkoušku nedáme vůbec, možná, že to dá. Jo, dáme to na pohodu. No na pohodu úplně ne, ale... Data taky nedáme, pojď, běž. Odmenský útok dám pryč. Sek, pojď, sajebem to. Ale já už vím, co mi tak bere. Bude tento párek. A z toho bude padat určitě FMS, že se budeme zabít. Ne, pojď, je dobrý. Kulička, parada level, super. Dobrý. Level 13, dobrý. Takže nám jedno nahnátí, nebo jak to mohl říct. Dalo jakože 3 levely, jo. Tak jo, aha, truhla. A zase zesilko. Easy. OK. Tak asi už vím, jak se to bude dropovat. Dropovat se bude asi tak, jak se dropovalo na Fairy Tailu. Level 35, VH, Metiny, FMS plus 9, průmka 50 plus, easy. Tak. Ještě tohle zabiju. Tak, čest a... Pojď tady, kámo. Tak. Dáme mu auto a tak a budeme prostě čekat asi. Jestli ho teda zabijem v nějaké dohledné době. No pojď sem, ty parku. Chodíš někam jinam, ty debil. Tak uvidíme teda, co nám padne, podle mě bychom potom mohli, z toho něco bude teda padat. Bychom mohli potom jít na brutální specialisty. A z těch nám by mohlo padnout to hodně. Pojď sem. On se dojíhluje za chvíli. Tak, pojď, zabijem ho. Pohodička, musíme ho zabít. Já jsem nechtěl. OK. Pohodíš, zabij se. Tak. Ty vole. Ano, FMS-ko, easy, pohodička, milion v kapse. Už lepo, že... Budeme brát jenom železku, protože tohle tu padá opravdu hodně. Nemá cenu a 5hranný štít mám. OK. Easy. Všechno je easy. Dokonce už s bonama. Kousek kamene. Paráda. Aha, jo, jsme Warrior, dobrý. Tak a jdeme teda na Expit level 20. A my máme jelíky, takže si dáme tyhle jelíky. Nebo teda budeme možná ani potřebovat, protože dáme level dřív než vůbec. A tajemná rubinová truhla, super. Takže budeme ji otevřít. Klučka pro proměny, paráda. To nevím teda za kolik se prodává, ale má to vždycky nějakou cenu určitě. Tak to je super, se nám něco padlo, paráda.
to otevřem. Fazole zen, OK. A začarko. Easy. Paráda, já si myslím, že můžeme už tam přijat ten bonus ještě. Ale to mám full bonusové už, jo, mi to droplo. Zkusíme jen tak random změnit průmku. S těma dvěma začarkama. Tak ty umří. Trapné. Tak jo, zkusíme to, pojď. 7-12 inteligence, co nám moc není dobré pro nás. Tak pojďte už. Kolik máme ještě? A vlastně nám to padlo z té truhly, nám ještě padly pláště. Level 16, tady máme level 20, doufám, že nás zabije. Ne, dobré, jde na Metin. Tak, dáme ještě jedno točko. A 6%, OK, tak to nevadí. Asi nám tu padne ještě nějaká. Máme pořád level 16, doufám, že udělám ten level 18. Teda 18, ten level 17 tohle, jo. Nice. Tak, jsem si teda nahál toho hodně. No to nevadí, uděláme si tady ten level 20. A potom uvidíme teda, co nám padne, protože asi širokač a tygr plus 6, což je super. A asi budeme potom hnedka expit na level 30, asi v tom prvním dílu bychom toho mohli udělat hodně. Samozřejmě asi uběhlo takových 12 minut. Asi 12 minut videa. Takže já z toho pokusím dělat co nejvíc a možná, že to bude zase na nějaké 2 party, uvidíme. Jak byl teďka ten Minecraft. Takže tak. Level 17, 2 kuličky po polovině levelu. Dáme si zase do síly 8. Tak, dobrý. Naženeme to a se jdeme zabíjet. Easy. Easy. Tak, teďka nám to určitě dá. To je jasné. Já si samozřejmě dělám srandu. Už nám to nedá. Takže pohoda. Asi tak. Se ubezával. Aha, tak to mi asi ještě nedá. Ne, samozřejmě to je úplně blbost, takovéhle, když něco napíše, tak to jsem jenom tak zkoušel, kdyby náhodou, ale je to úplně blbost. Tak uděláme ten level 19, budeme mít možná auru na M, pokud se nám to povede. Tam nevím, jestli to je automatické, podle mě ne, to už hodně dlouho nebývá. Hnedka na M. A když se nám to povede, budeme šťastní samozřejmě. Protože to je prostě stříbrný náramek, super. Lepší než máme teď. Dává do 20 HP, paráda. Tak pojď, dáme tenhle vlny. Jo, je tam. Teďka ještě uděláme jeden level. Zkusíme. Jo. Dobré, jak prase. Máme auru M, paráda. Vychází tady kouzla automaticky na M1. Tak, dáme si auru. Máme M, paráda. Tak tohle by nám mohlo dát aspoň 2 kuličky možná. Tak, super. Takže nám to teda padá, tak jsme se neradovali. A, tady máme rubná truhla, pojď začarko. Jo, super. Bum. 8. Bum. A páme se až na konci videa. A máme teda 2 kuličky, asi mám teď. 28 síla 10. OK, man. Easy.
Ano, plus. Plus. Pojď plus 5. Což je, plus 3. Nevadí. 28 stál 10 a orci a průnik 8. Celkem fajn. To se dá. Počkej, dá se to takhle. Počkej, jak se to dělalo. Jde to. Super. Tak, tohle by nám už mohlo dát ten level. A páme se teda, co bude v tomhle. V téhle casey, nebo tady v té bedně. Takže nevím, jestli nám to dá level. Uvidíme. Vypadá, že tu hraje celkem hodně lidí. Tak, super. Tajemná křemenová trula z toho padá. Rozhozen a středečný, pojď všechno. Nice. To se nám hodí. Já se zeptám, jestli to má, jestli to je dobrý. Jo. Na čtvrt. Tak. My jsme teda level 20 samozřejmě, ano. Sakra. Tak, dobrý. Tak, máme se teda celé v té čestě, takže ano, ano, a. Super. Superino. Máme tady. A, já jsem ještě napsal. Tak, díky. Super, nějaký frajírek zase. To mám rád takové lidi. Napsala regál. Že mu to je regál. Tak my si dáme asi tohle, ale tohle má 20 zápek. Co si vybrat? Ano, to s těma 20 zápek, protože si mi berou jak, nebo moc ne, asi nemáme ho, takže tohle je lepší. To má 20 hápek a tam je jenom několik obrany. Tak, pojď Šárko, super. Easy, že? Pohodička. Nice. Zase truhla. Mně to padá jako kdyby měla ty zlodějky. Šípy, super. Tak, páme se. Ano, dáme to do těch statů. Tak. Soustředko je 1,5 kk. Tak to je nice. Se mi hodí. Tak, uděláme ten level 21, zkusíme to nějak asi je lepší. Já si tady ještě dám mečando. A půjdeme se zabíjet. Tak, jinak tohle video už má asi tak 20 minut, takže no, budu točit prostě dál, dokud mě to nepřestane bavit. To bych asi dokázal točit hodně dlouho, ale budeme se to nějak držet, asi 19 minut 20 jsme teďka máme za sebou. Takže lidi, já jsem zpátky, já se omlouvám, že byl takovej střih, ale měl jsem takovej problém. Ano, mám malý disk, asi jsem měl jenom 50 GB volného místa na disku a to, že jsem nesmazal předešlé videa, co jsem natočil, jenom jsem je uploadnul, takže jsem to teďka promazal a myslím, že až smažu všechny videa, než je to vlastně to. Vlastně tamto video, co bude teďka vlastně před chvíli vyšlo, je asi 10:30 večer, teda 11:30 večer, takže vyšlo video, Minecraft, třetí díl, part 1, to bude na 2 party, tam se můžete podívat, a my už jsme teda level 24, já jsem to teda tady celou dobu komentoval, ale to video už mělo takových 35 minut, takže jsem i rád, že vlastně mi nebylo místo na tom disku, takže jsem to takhle asi střihnul. Jinak teďka před chvíli tady bylo GMko,
a ptalo se, proč si tady laguje server, že mu to prý někdo napsal, takže to je další věc, která je dobrá na tomhle metinu, že tady prostě jsou aktivní GMka a je to prostě úplně super. Od toho, jak jsem tam začal teda expert, tak mi padly další kuličky proměny, já nevím teda jakou to má cenu. Třeba když tak se potom zeptáme do těch komentářů, teda do komentářů, tady do toho chatu a doufám, že neumřem. Ne, dobrý. Pěkné, jsme level teda 25, to je super, mušle, pojď něco pěkného, moudrá perla, nátěr, super. Tak, otevřeme si to a máme koně. Vynikající práce. Vynikající práce. Tak tady je teda brutální posedlí, toho si zabijeme. Ne, už ne. Teda mě. Jdem. Dáme líky. To dáme. Co jsem ty hajzle. Tak ne. Tak ne. Tak nope. Dáme nějaké líky, nemáme. Tak ho necháme být. Z toho nám asi stejně nepadne nic zvláštního, maximálně co nám padá pořád. Tak a my půjdeme teleportovat se a půjdeme asi do první, ne. Dobře, půjdeme tady. A zkusíme něco prostě v tom městě vymyslet. Tak. Tohle mám teda už plus 4, což je super. Takže tak. Má to nějakou cenu. Kulička proměny a modrá perla. A fazolezem. Asi olži. Jo. Tak, doufám, že nám někdo teda odepíše. Aspoň tu do toho šepotu. Tak, mistra Elíky. Vylíkujeme se. A půjdeme za pacholkem. Pacholku v obchod. Chvílička 0 yangů. Jdem. Dobrý, 0 yangů, paráda. Ano, to je jasné, že to stojí 0 yangů tohle. To dostáváte normálně. Do ty úkoly. Okay, tak to nakoupíme a uděláme si to. Tak. %. 50. Dáme se na těch 100, nic za to nedáme, je to za 0 yangů. Aha, už máme 100, OK. OK, tak to půjdeme prodat. Aha, tak to stojí 0 yangů a prodá se to za 100 yangů. Takže kdybychom tohle dělali 15 let, tak máme nějaké peníze, jsme si určitě vydělali. Tak, tady zkusíme u tohohle párka vylepšit tyhle věci. Tak, dáme to rychleji, na to moc nezáleží, protože to padá hodně. Tak. Ano, super. Ano, super. Ano, super. Paráda. 1000 ruplo, jasně. Klasika. +1. +2. +3, super. 4 ruplo. Tak, dobrý. Lala, napsal nám někdo? Lala. Ne. Tak, mám teda koně. To je super, zkusím. A mám vlastně 100%, tak to je easy. Servilitele, stroje. Easy, OK. Teleportovat. A půjde to do obchodní zóny. Ano, tak počkáme chvíli. Počkáme chvíli. Tak, můžeme se tam už teda už portnout. Super. Tak jsme tady.
půjdeme se podívat, kolik mají tyhle věci cenu. Já si tady udělám asi stánek a potom to video ukončíme. Modrá perla 6 milionů, paráda. Co bylo za perlu? OK. Další objev. OK, takže tohle bude stát asi 2 mega jedna ta. Fazole zem. Oh. A to je tradiční, to není železná. A jsou tam bony. To je easy. A je plus 9, to je taky něco. Fazole, asi 2 mega, ano. Topázová truhla. 3 mega, OK. Mám 3, to tam za 6. Olin. OK. Tak, jdeme si udělat sklad. Ano. Super. Ano, výborně. Paráda. Pomocná pomocnice. Speciální předměty, to je co? Ano. OK. Knížky. Ano, jasně. Svatební předměty, jasně. Ty dáš co? Učí si pro muže. Leangu, paráda. Varior, dáme si klasický, ten co používám po každé a ten je někde tady. Tento nebo ten, ne, tento. Asi tento si nechám. Děkujem ti. Tak. Koupme si tento nonc. Tak, odvoláme si koně. Odvolat. Dáme si brnění. Tak. A nazveme si obchod jak? Kuličky. Proměny. Čárka. Modrá perla. Čárka. Fazole zem. Tak. To dáme. Asi dá se ještě to? Ne, OK. Tak dáme 6 milionů. Nebo dáme to, aby se to koupilo 5-7. Bylo za 3 miliony. To dáme za... Aha, to je dobrý, to se takhle ukládá, paráda. Dáme za 2,5 milionu, to je ta horší. 2,5 milionu, super. Modrá perla. Dáme za 5-7 taky. Tak, super. Dáme OK. A takže to je všechno. Můžete vědět, že tady jsou ty nové animace, že tohle je větší a tu jsou nové animace toho obchodu. Takže tak, já vám děkuji za zhlédnutí tohle videa. Pokud se vám tohle video líbilo, like a komentářem a já se vám loučím a další videa. Čau čau.